Přátelé, vítám vás v našem kurzu Matematika všem. Jsme v 10. kapitole, kterou jsme zasvětili diferenciálnímu počtu funkcí jedné proměnné. Ve 4. odstavci této kapitoly se zabýváme významem první derivace pro průběh funkce. A před námi je 5. pokračování tohoto odstavce, ve kterém budeme řešit příklady, kde budeme hledat maximální intervaly monotonie a lokální extrémy funkcí jedné proměnné, tím, že použijeme větu o významu první derivace pro průběh funkce a také nutnou podmínku pro lokální extrém a první postačující podmínku pro lokální extrém funkce jedné proměnné. Příklad 32. Určíme maximální intervaly monotonie a lokální extrémy pro funkci fx, která se rovná 1 lomeno x na druhou minus 1. Nejprve určíme definiční obor funkce f. Musí být x na druhou různé od 1, to je ekvivalentní tomu, že x je různé od plus minus 1. To je definiční obor funkce f je sjednocení intervalu. Otevřený interval minus nekonečno minus 1, sjednoceno s otevřeným intervalem minus 1, 1, sjednoceno s otevřeným intervalem 1 nekonečno. Protože použije větu o významu první derivace pro průběh funkce, spočteme první derivaci funkce fx, takže derivujeme f s čarou x rovná derivaci funkce 1 lomeno x na druhou minus 1, to se rovná derivaci funkce x na druhou minus 1, to co je na minus první, což se rovná derivaci y na minus první je minus 1 krát y na minus druhou, takže to je minus 1 krát x na druhou minus 1, to co je na minus druhou, krát derivaci vnitřní funkce, to je 2x. No pokud to upravíme, x na druhou minus 1 je 1 lomeno x na druhou minus 1, to co je na druhou, dostáváme, že první derivace funkce fx se rovná zlomku, kde v čitateli je minus 2x, ve jmenovateli x na druhou minus 1, to celé na druhou. Zcela jistě první derivace funkce fx existuje v celém definičním oboru funkce fx, to znamená neexistuje v bodech minus 1 a 1, kde funkce není definovaná. Určíme nulové body první derivace funkce fx, takže řešíme rovnici f s čarou x rovná 0. To je právě tehdy, když minus 2x, to celé lomeno x na druhou minus 1, to celé na druhou se rovná 0. To je právě tehdy, když minus 2x rovná 0. To je právě tehdy, když 2x rovná 0. A to je právě tehdy, když x rovná 0. Máme tři body minus 1, 1 a 0, které dělí definiční obor funkce fx na čtyři intervaly, v kterých má první derivace stále stejné znamení, tudíž stačí v každém z těchto intervalů vybrat jeden bod a zjistit znamení první derivace. Potom bude mít stejné znamení první derivace v celém příslušném intervalu. Takže si uvedeme standardní tabulku. Takže máme intervaly minus nekonečno minus 1, minus 1, 0, 0, 1 a 1 nekonečno. Všechny intervaly jsou otevřené. V bodech minus 1 a 1 funkce fx není definovaná, tudíž tam i neexistuje první derivace. 0 je nulový bod první derivace, tudíž v tomto bodě se derivace rovná 0. V intervalu minus nekonečno minus 1 vezme bod minus 2. Minus 2 krát minus 2 je kladné číslo. Ve jmenovateli máme minus 2 na druhou, to jsou 4, minus 1, to celé na druhou, je rovněž kladné číslo, podíl dvou kladných čísel je číslo kladné. V otevřeném intervalu minus 1, 0, vezme bod minus 1, polovina, minus 2 krát minus 1, polovina je kladné číslo, ve jmenovateli je 1 čtvrtina minus 1, to celé na 0, to je rovněž kladné číslo, podíl dvou kladných čísel je číslo kladné.
První derivace bude minus 1 polovina je kladná, tudíž je kladná v celém intervalu minus 1, 0. V otevřeném intervalu 0, 1 vezme bod 1 polovina. Minus 2 krát 1 polovina je číslo záporné. Vyjmenovatel je 1 polovina na druhou, minus 1, to co je na druhou. To je číslo kladné podíl záporného, kladného čísla je číslo záporné. Takže bod 1 polovina je první derivace záporná, tudíž je záporná v celém otevřeném intervalu 0, 1. No a v intervalu 1 nekonečno vezme bod 2. Minus 2 krát 2 je záporné číslo, je v čitateli, bejmenovateli je 2 na druhou minus 1, to co je na druhou, to je kladné číslo, podíl záporného a kladného čísla je číslo záporné, takže v bodě 2 je první derivace záporná, tudíž je záporná v celém intervalu 1 nekonečno. Teď přidáme řádek týkající se funkce fx. Funkce fx není definovaná v bodech minus 1 a 1. No a teď v otevřeném intervalu minus nekonečno minus 1 je první derivace funkce fx kladná. Funkce fx je spojitá v otevřeném intervalu minus nekonečno minus 1. Proto funkce fx je rostoucí v otevřeném intervalu minus nekonečno minus 1. V otevřeném intervalu minus 1, 0 je první derivace funkce fx kladná. Funkce fx je spojitá v intervalu minus 1, 0, který je zleva otevřený, zprava uzavřený. Proto podle věty obvyklou první derivace pro průběh funkce, funkce fx je rostoucí v intervalu minus 1, 0, který je zleva otevřený, zprava uzavřený. Dále v otevřeném intervalu 0, 1 je první derivace funkce fx záporná. Funkce fx je spojitá v intervalu 0, 1, který je zleva uzavřený, zprava otevřený. Proto podle věty obvyklou první derivace pro průběh funkce. Funkce fx je klesající v intervalu 0, 1, který je zleva uzavřený, zprava otevřený. Zbývá nám poslední interval. V otevřeném intervalu 1 nekonečné je první derivace funkce fx záporná. Funkce fx je spojitá v otevřeném intervalu 1 nekonečno. Proto podle věty o významu první derivace pro průběh funkce, funkce fx je klesající v intervalu 1 nekonečno, který je otevřený. No a teď, co se týká extrému. V bodě 0 je funkce definovaná. Vlevo je rostoucí, vpravo klesající, takže podle první postačující podmínky funkce fx v bodě 0 nabývá ostré lokální maximum. Žádné další lokální extrémy tato funkce nemá. Nebo žádné další lokální extrémy funkce nenabývá. Příklad 33. Určíme maximální intervaly monotony a lokální extrémy pro funkci fx rovná x lomeno x na druhou minus 1. Hlediska definičního oboru to bude analogické jako příkladu předchozím. Takže určíme definiční obor, musí být x na druhou různé od jedné, jmenovatel tomu musí být různý od nuly. To je právě tehdy, když x je různé od plus minus 1. To je definiční obor funkce f je sjednocení intervalu. Otevřený interval minus nekonečno minus 1. Sjednocenost s otevřeným intervalem minus 1, 1. Sjednocenost s otevřeným intervalem 1 nekonečno. Protože použijeme větu obvyklou první derivace pro průběh funkce, spočteme první derivaci funkce fx. Takže spočteme f s čarou x. F čarou x se rovná derivaci zlomku x lomeno x na druhou minus 1, což se rovná zlomku, pokud použijeme větu o derivaci podílu, je v čitateli 1 krát závorka x na druhou minus 1, konec závorky, minus x krát 2x, ve jmenovateli je x na druhou minus 1, to co je na druhou.
pokud se podíváme na čitatele, tak tam v čitateli je x na druhou minus 1 minus 2x na druhou. Takže dostáváme, že první derivace funkce fx je rovna zlomku minus x na druhou minus 1 lomeno x na druhou minus 1 to celé na druhou. Zcela jistě první derivace funkce fx existuje v celém definičním oboru. Určíme nové body první derivace funkce fx, takže nové body f s čarou x. To znamená, řešíme rovnici f s čarou x rovná 0, což je právě tehdy, když minus x na druhou minus 1, to c lomeno x na druhou minus 1, to c na druhou se rovná 0. To je právě tehdy, když minus x na druhou minus 1 se rovná 0. Pokud rovnice vynásuje minus jedničkou, tak dostane, že to je právě tehdy, když x na druhou plus 1 se rovná 0. Ale tato rovnice nemá řešení množině všech reálných čísel velké R. To znamená, funkce fx, první derivace funkce fx nemá nulové body. Takže reálnou osu máme v rozdělu na tři intervaly. Otevřený interval minus nekonečno minus 1, otevřený interval minus 1, 1 a otevřený interval 1 nekonečno. V bodech minus 1 a 1 první derivace neexistuje. Dále v otevřeném intervalu minus nekonečno minus 1, tam vezmeme bod minus 2. Čitatel je zcela evidentně záporný, ve jmenovateli je 4 minus 1, to je na druhou, to je kladné číslo. To znamená podíl záporného a kladného čísla je číslo záporné, takže minus dvojice je první derivace záporná. Tudíž je záporná v celém otevřeném intervalu minus nekonečno minus 1. V otevřeném intervalu minus 1, 1 vezme bod 0, čitatel je minus 1, jmenovatel je minus 1 na druhou, takže to je podíl záporného a kladného čísla, to je číslo záporné. Takže v 0 je první derivace záporná, tudíž je záporná v celém otevřeném intervalu minus 1, 1. Má v otevřeném intervalu 1 nekonečno vezme bod 2, minus 2 na druhou minus 1 je číslo záporné, ve jmenovateli je 2 na druhou minus 1, to se na druhé, to je číslo kladné. Podíl záporného a kladného čísla je číslo záporné. Tedy v bodě 2 je první derivace záporná, tudíž je záporná v celém otevřeném intervalu 1 nekonečno. Přidáme řádek týkající se funkce fx. Za prvé funkce fx není definovaná v bodech minus 1 a 1. No a teď použije větu o významu první derivace pro průběh funkce. V otevřeném intervalu minus nekonečno minus 1 je první derivace funkce fx záporná. Funkce fx je spojitá v otevřeném intervalu minus nekonečno minus 1. Tudíž podle věty o významu první derivace pro průběh funkce. Funkce fx je klesající v intervalu minus nekonečno minus 1. Dále v otevřeném intervalu minus 1, 1 je první derivace funkce fx záporná. Funkce fx je spojitá v otevřeném intervalu minus 1, 1. Proto podle věty o významu první derivace pro průběh funkce, funkce fx je klesající v intervalu minus 1, 1 otevřeném. No a zbývá nám interval 1 nekonečno. Takže v otevřeném intervalu 1 nekonečno je první derivace funkce fx záporná. Dále funkce fx je spojitá v otevřeném intervalu 1 nekonečno. Tudíž funkce fx je klesající v otevřeném intervalu 1 nekonečno. Co se týká lokálních extrémů, tak zcela evidentně funkce fx žádné lokální extrémy nenabývá. Tady bych chtěl upozornit na to, že mnohdy se objevuje odpověď, že funkce fx je klesající v celém definičním oboru. Pravda to není, protože je klesající v každém z těch intervalů, tedy v otevřeném intervalu minus nekonečno minus 1, v otevřeném intervalu minus 1, 1, v otevřeném intervalu 1 nekonečno. Je klesající také v podintervalech těchto intervalů, ale v celém definičním oboru klesající není.
například 34. Určíme maximální intervaly monotonie a lokální extrémy pro funkci fx, která se rovná zlomku, kde citátor je x na druhou, ve jmenovateli x na druhou minus 1. Opět začneme tím, že určíme definiční obor této funkce. Musí být x na druhou různé od 1. To je právě tedy, když x je různé od plus minus 1. To je stejné jako v předchozích dvou příkladech. Tudíž definiční obor funkce f je sjednocení intervalu otevřený interval minus nekonečno minus 1, sjednocenost otevřeným intervalem minus 1, 1, sjednocenost otevřeným intervalem 1 nekonečno. Použijeme větu obvyklou první derivace pro průběh funkce, proto spočteme první derivaci funkce fx, takže f čarou x je derivace zlomku x na druhou lomeno x na druhou minus 1. Použijeme vzorec pro derivaci podílu, takže to se rovná zlomku, kde citátor je 2x, jo, derivace citátele, krát závorka x na druhou minus 1, konec závorky, to je jmenovatel, minus x na druhou, to je citátel, krát 2x, to je derivace jmenovatele, a ve jmenovatel je jmenovatel na druhou, takže to je x na druhou minus 1, to je na druhou. Upravíme citátele, takže roznásobíme, to je 2x na třetí minus 2x minus 2x na třetí, 2x na třetí minus 2x na třetí je 0. Takže dostáváme, že čitatel je roven minus 2x, jmenovatel se nemění, takže první derivace funkce fx je rovna zlomku minus 2x lomeno x na druhou minus 1, to je na druhou. Co se týká existence první derivace, tak jistě první derivace funkce fx existuje v celém definičním oboru funkce f. Najdeme nulové body první derivace funkce fx, takže řešíme rovnici f čarou x rovná 0. To je právě tehdy, když zlomek minus 2x lomeno x na druhou minus 1, to c na druhou se rovná 0. To je právě tehdy, když minus 2x se rovná 0. To je právě tehdy, když 2x se rovná 0 a to je právě tehdy, když x se rovná 0. Takže máme tři body, které nám dělí reálnou osu na čtyři intervaly. Takže uvedeme standardní tabulku. Takže otevřený interval minus nekonečno minus 1, otevřený interval minus 1, 0, otevřený interval 0, 1 a otevřený interval 1 nekonečno. V bodech minus 1 a 1 první derivace neexistuje. 0 je nulový bod první derivace. No a teď půjde o znamení. V otevřeném intervalu minus nekonečno minus 1 je vezmeme bod minus 2, minus 2 krát minus 2 je kladné číslo, ve jmenovatel je minus 2 na druhou, takže 4 minus 1, to je na druhou, to je rovněž kladné číslo, podíl dvou kladných čísel je číslo kladné. V otevřeném intervalu minus 1, 0 je vezmeme číslo minus 1 polovina, minus 2 krát minus 1 polovina je číslo kladné, ve jmenovatel je 1 čtvrtina minus 1, to je na druhou, to je rovněž kladné číslo, podíl dvou kladných čísel je číslo kladné. Takže první derivace je kladná v celém otevřeném intervalu minus 1, 0. V otevřeném intervalu 0, 1 vezmeme bod 1 polovina, minus 2 krát 1 polovina je číslo záporné, 1 čtvrtina minus 1, to je na druhou, je číslo kladné, podíl záporného a kladného čísla je číslo záporné. Tudíž v celém otevřeném intervalu 0, 1 je první derivace záporná. No a teď si vezmeme interval 1 nekonečno a v něm bod 2. Minus 2 krát 2 je číslo záporné, 4 minus 1, to je na druhou, je číslo kladné. Podíl záporného a kladného čísla je číslo záporné. Tudíž v celém otevřeném intervalu 1 nekonečno je první derivace záporná. Přidáme řádek týkající se funkce fx. Za prvé funkce fx není definovaná v bodech minus 1 a 1. V otevřeném intervalu minus nekonečno minus 1 je první derivace funkce fx kladná. Funkce fx je spojitá v otevřeném intervalu minus 1 a 1. Proto podle věty o významu první derivace pro průběh funkce fx je rostoucí
v otevřeném intervalu minus nekonečno minus 1. Dále v otevřeném intervalu minus 1, 0 je první derivace funkce f(x) kladná. Funkce f(x) je spojitá v intervalu minus 1, 0, který je zleva otevřený, zprava uzavřený. Proto podle věty o významu první derivace pro průběh funkce, funkce f(x) je rostoucí v intervalu minus 1, 0, který je zleva otevřený, zprava uzavřený. V otevřeném intervalu 0, 1 je první derivace funkce f(x) záporná. Funkce f(x) je spojitá v intervalu 0, 1, který je zleva uzavřený, zprava otevřený. Proto podle věty o významu první derivace pro průběh funkce je funkce f(x) klesající v intervalu 0, 1, který je zleva uzavřený, zprava otevřený. Zbývá nám poslední interval. Takže v otevřeném intervalu 1 nekonečno je první derivace funkce f(x) záporná. Funkce f(x) je spojitá v otevřeném intervalu 1 nekonečno. Proto podle věty o významu první derivace pro průběh funkce, funkce f(x) je klesající v otevřeném intervalu 1 nekonečno. Co se týká lokálních extrémů, funkce f(x) nabývá podle první postačující podmínky pro lokální extrém bodě 0 lokální maximum. Žádné další lokální extrémy funkce f(x) nenabývá. Příklad 35. Určíme maximální intervaly monotónie a lokální extrémy pro funkci f(x) rovná 1 lomeno x na druhou plus 1. Určíme definiční obor, musí být x na druhou plus 1 různé od nuly, ale pro všechna reálná čísla x je x na druhou plus 1 větší než 0. Tudíž definiční obor funkce f je množina všech reálných čísel, tedy otevřený interval minus nekonečno nekonečno. Protože použijeme větu o významu první derivace pro průběh funkce, spočteme první derivaci funkce f(x). Takže s čarou x se rovná derivace 1 lomeno x na druhou plus 1. To je derivace funkce x na druhou plus 1, to se je na minus první. Tady použijeme větu o derivaci složené funkce. Mohli bychom použít také větu o derivaci podílu, ale tady je to rychlejší. Takže derivace x na druhou plus 1, to se je na minus první, je derivace y na minus první, což je minus 1 krát y na minus druhou, takže to je minus 1 krát závorka x na druhou plus 1, což je na minus druhou, krát derivace vnitřní funkce, to je 2x. Takže to se rovná zlomku, kde v čitateli je minus 2x, ve jmenovateli x na druhou plus 1, což je na druhou. První derivace zcela jistě existuje v celém definičním oboru funkce f. Co se týká nulových bodů první derivace funkce f(x), to znamená řešíme rovnici f starou x rovná 0, to je právě tehdy, když zlomek minus 2x lomeno x na druhou plus 1, to co je na druhou, se rovná 0. To je právě tehdy, když minus 2x se rovná 0, to je právě tehdy, když 2x se rovná 0, a to je právě tehdy, když x se rovná 0. Takže první derivace má jediný nulový bod, a to je bod 0. Takže definiční obor se rozloží na dva intervaly, takže si uděláme standardní tabulku. Máme interval minus nekonečno 0 a interval 0 nekonečno. Bod 0 je nulový bod první derivace, takže první derivace funkce f(x) v bodě 0 se rovná 0. V otevřeném intervalu minus nekonečno 0 vezme bod minus 1. Minus 2 krát minus 1 je kladné číslo. Vyjmenovatel je rovněž kladné číslo, podíl dvou kladných čísel je číslo kladné. Takže v bodě minus 1 je první derivace kladná, tudíž je kladná v celém otevřeném intervalu minus nekonečno 0. V otevřeném intervalu 0 nekonečno vezme bod 1. Minus 2 krát 1 je číslo záporné, jmenovatel je zcela jistě kladný. Podíl záporného a kladného čísla je číslo záporné. Proto v celém otevřeném intervalu 0 nekonečno je první derivace záporná. No připíšeme řádek týkající se funkce f(x). Takže v
otevřeném intervalu minus nekonec na nula. Je první derivace funkce fx kladná. Funkce fx je spojitá v intervalu minus nekonec na nula, který je zleva otevřený, zprava uzavřený. Proto podle věty o významu první derivace pro průběh funkce je funkce fx rostoucí v intervalu minus nekonec na nula, který je zleva otevřený, zprava uzavřený. Dále v otevřeném intervalu 0 nekonečno je první derivace funkce fx záporná. Funkce fx je spojitá v intervalu 0 nekonečno, který je zleva uzavřený, zprava otevřený. Proto podle věty o významu první derivace pro průběh funkce nabývá funkce fx. Funkce fx je klesající v intervalu 0 nekonečno, který je zleva uzavřený, zprava otevřený. Podle první postačující podmínky pro lokální extrém zcela jistě funkce fx nabývá v bodě 0 ostře lokální maximum. Ale vzhledem k tomu, že od minus nekonečna až do 0 včetně to funkce roste a od 0 včetně do nekonečna klesá, tak také funkce fx nabývá v bodě 0 ostře globální maximum. Samozřejmě žádné další lokální extrémy funkce fx nenabývá. Příklad 36. Určíme maximální intervaly monotónie a lokální extrémy pro funkci fx, která se rovná x na druhou lomeno x na druhou plus 1. Určíme definiční obor funkce f, musí být x na druhou plus 1 různé od 0, ale pro všechna reálná čísla x je x na druhou plus 1 vždycky větší než 0, podobně jako v předchozím příkladu. Tudíž definiční obor funkce f je množina všech reálných čísel, tedy otevřený interval minus nekonečno nekonečno. Spočteme první derivaci funkce fx, protože budeme používat větu o významu první derivace pro průběh funkce. F s čarou x je derivace podílu x na druhou lomeno x na druhou plus 1, takže to se rovná zlomku, kde v citaci je 2x krát závorka x na druhou plus 1, konec závorky, minus x na druhou krát 2x lomeno x na druhou plus 1, to co je na druhou. V citaci, pokud to znásobíme, dostáváme 2x na třetí plus 2x minus 2x na třetí. 2x na třetí minus 2x na třetí je 0, takže citatel se bude rovnat 2x, jmenovatel se nezmění. Tedy první derivace funkce fx je rovna zlomku 2x lomeno x na druhou plus 1, to co je na druhou. První derivace zcela jistě existuje v celém definičním oboru. Určíme nulové body první derivace funkce fx, takže řešíme rovnici f s čarou x je rovná 0. To je právě tehdy, když 2x lomeno x na druhou plus 1, to co je na druhou, se rovná 0. To je právě tehdy, když 2x se rovná 0 a to je právě tehdy, když x se rovná 0. 0 dělí reálnou osu na dva intervaly, tak na interval minus nekonečno 0 a na interval 0 nekonečno. Bod 0 je nulový bod první derivace, proto první derivace v bodě 0 se rovná 0. No a teď budeme zjišťovat znamení. Otevřené intervalu minus nekonečno 0 vezme bod minus 1. 2x minus 1 je záporné číslo. Minus 1 na druhou plus 1, to celé na druhou, je kladné číslo, podíl záporného a kladného čísla je číslo záporné. Tedy v bodě minus 1 je první derivace záporná, tudíž je záporná v celém otevřeném intervalu minus nekonečno 0. V otevřeném intervalu 0 nekonečno vezme bod 1, 2x 1 je kladné číslo, 1 na druhou plus 1, to co je na druhou, je rovněž kladné číslo, podíl dvou kladných čísel je číslo kladné. Takže první derivace funkce fx je kladná v bodě 1, tudíž je kladná v celém otevřeném intervalu 0 nekonečno. Přidáme řádek týkající se funkce fx. Takže v otevřeném intervalu minus nekonečno 0 je první derivace funkce fx záporná. Funkce fx je spojitá v intervalu minus nekonečno 0, kde tento interval je zleva otevřený, zprava uzavřený. Proto podle věty o významu první derivace pro průběh funkce, funkce fx je klesající
v intervalu minus nekonečno 0, který je zleva otevřený, zprava uzavřený. Dále v otevřeném intervalu 0 nekonečno je první derivace funkce fx kladná. Funkce fx je spojitá v intervalu 0 nekonečno, který je zleva uzavřený, zprava otevřený. Proto podle věty obvyklou první derivace pro průběh funkce. Funkce fx je rostoucí v intervalu 0 nekonečno, který je zleva uzavřený, zprava otevřený. Podle první postačující podmínky pro lokální extrém funkce fx nabývá v bodě 0 ostré lokální minimum. No a protože od minus nekonečna do 0 včetně je funkce klesající, od 0 včetně až do plus nekonečna je funkce rostoucí, tak také funkce fx nabývá v bodě 0 ostré globální minimum. Žádné další lokální extrémy funkce fx nenabývá. Příklad 37. Určíme maximální intervaly monotónie a lokální extrémy pro funkci fx, která se rovná třetí odmocnina a pod odmocninou je x na druhou minus 1, to co je na druhou. Určíme definiční obor funkce f, celé jistě definiční obor funkce f je otevřený interval minus nekonečno, nekonečno, tedy množina všech reálných čísel, z jakého důvodu liché odmocniny jsou definovány všude. Vzhledem k tomu, že použijeme větu obvyklou první derivace pro průběh funkce, spočteme první derivaci funkce fx. Takže f s čarou x je derivace třetí odmocny z výrazu x na druhou minus 1, to co je na druhou. Což můžeme vyjádřit, že derivujeme x na druhou minus 1, to co je na dvě třetiny. To je dvě třetiny krát závorka x na druhou minus 1, to co je na minus 1 třetinu. Krát derivace vnitřní funkce, to je 2x. Takže pokud to upravíme, tak dostáváme, že první derivace funkce fx je rovná zlomku, kde příklad je 4x, vyjmenovatel je 3x třetí odmocnina z x na druhou minus 1. Se týká existence první derivace, První derivace neexistuje v bodě, kde jmenovatel tohoto zlomku je roven 0, takže když x na druhou minus 1 se rovná 0, takže musíme požádat, že x na druhou minus 1 je různé od 0, x na druhou je různé od jedničky, takže x je různé od plus minus 1. Tedy jistě první derivace funkce fx existuje v množině, která je sjednocením intervalu. Otevřený interval minus nekonečno minus 1, sjednoceno s otevřeným intervalem minus 1, 1, sjednoceno s otevřeným intervalem 1 nekonečno. Se týká nulových bodů první derivace funkce fx, takže řešíme rovnici f čarou x rovná 0. To je právě tež, když 4x lomeno 3x třetí odmocnost x na druhou minus 1 se rovná 0. To je právě tedy 4x rovná 0 a to je právě tedy x rovná 0. Takže bod je minus 1, 1, ve kterých neexistuje první derivace a nulový bod první derivace bod 0 dělí reálnou osu na 4 intervaly. Na interval minus nekonečno minus 1, na interval minus 1, 0, na interval 0, 1 a na interval 1 nekonečno. Bodek minus 1 a 1 je funkce fx sice definovaná, ale první derivace tam neexistuje. Bod 0 je nulový bod první derivace. No a teď, v otevřeném intervalu minus nekonečno minus 1 vezmeme bod minus 2. 4x minus 2 je záporné číslo. Jmenovatel je 3x třetí odmocnina ze 4 minus 1, to je kladné číslo, podíl záporného a kladného čísla je číslo záporné. V otevřeném intervalu minus 1, 0 vezme bod minus 1, polovina. 4x minus 1, polovina je číslo záporné. 3x třetí odmocnina 1 čtvrtina minus 1, třetí odmocnina z 1 čtvrtina minus 1 je číslo záporné. Podíl dvou záporných čísel je číslo kladné. Takže v celém intervalu minus 1, 0 je první derivace
funkce fx kladná. V otevřeném intervalu 0,1 funkce fx vezme bod 1 polovina, 4x 1 polovina je číslo kladné, vyjmenujeme tady 3x, třetí odmocna 1 čtvrtina minus 1, to je číslo záporné. Podíl kladného a záporného čísla je číslo záporné, tudíž v celém intervalu 0,1 je první derivace záporná. V otevřeném intervalu 1 nekonečno vezme bod 2, 4x 2 je číslo kladné, 3x třetí odmocna ze 4 minus 1 je rovněž číslo kladné, podíl dvou kladných čísel je číslo kladné, tudíž první derivace je kladná v celém otevřeném intervalu 1 nekonečno. Dále v otevřeném intervalu minus nekonečno minus 1 je první derivace funkce fx záporná. Funkce fx je spojitá v intervalu minus nekonečno minus 1, který je zleva otevřený, zprava uzavřený. Proto funkce fx je klesající v intervalu minus nekonečno minus 1, kde tento interval je zleva otevřený, zprava uzavřený. Dále v intervalu minus 1 0 otevřeném je první derivace funkce fx kladná. Dále funkce fx je spojitá v uzavřeném intervalu minus 1 0. Proto podle věty objednou první derivace pro průběh funkce. Funkce fx je rostoucí v uzavřeném intervalu minus 1 0. Dále v otevřeném intervalu 0 1 je první derivace funkce fx záporná. Funkce fx je spojitá v uzavřeném intervalu 0, 1. Proto podle věty obvyklou první derivace pro průběh funkce je funkce fx klesající v uzavřeném intervalu 0, 1. A zbývá nám poslední interval 1 nekonečno. V otevřeném intervalu 1 nekonečno je první derivace funkce fx kladná. Funkce fx je spojitá v intervalu 1 nekonečno, který je zleva uzavřený, zprava otevřený. Tudíž podle věty o významu první derivace pro průběh funkce je funkce fx rostoucí v intervalu 1 nekonečno, kde tento interval je zleva uzavřený, zprava otevřený. Co se týká lokálních extrémů, v bodech minus 1 a 1 je funkce definovaná, přechází nějak funkce klesající ve funkce rostoucí, takže podle první postačující podmínky pro lokální extrém nabírá tato funkce v bodech minus 1 a 1 ostře lokální minimum. V bodě 0 je funkce fx definovaná, přechází tam funkce rostoucí ve funkci klesající, takže podle první postačující podmínky pro lokální extrém nabývá funkce fx v bodě 0 ostře lokální maximum. Takže v bodech minus 1 a 1 nabývá fx ostrá lokální minima a v bodě 0 ostré lokální maximum. Teď bych chtěl jenom upozornit na to, pokud se podíváme na předpis pro funkci fx. V bodech minus 1 a 1 je funkční hodnota v těchto bodech rovná 0. Pokud za x dosadíme číslo, které je různé od minus 1 a od 1, tak x na druhou minus 1 je číslo nenulové, druhá mocna nenulového čísla je číslo kladné a třetí odmocna kladného čísla je číslo kladné. Takže ve všech ostatních bodech, kromě minus 1 a 1, jsou funkční hodnoty funkce fx větší než 0. To znamená, v bodech minus 1 a 1 tato funkce nabývá také globální minimum. Tím, že je nabývá na obě dvou bodech, tak to není ostré globální minimum. Vážení přátelé, děkuji vám za pozornost.